A pokud války vyženou žirafy z plání, stanou se tyto záběry nedocenitelným pokladem pro budoucí generace. Dostat ke zvířatům tak blízko. Jak získat statisíce dolarů, které by byly potřeba? Takové úsilí by zabralo roky, možná i celý lidský život. Shows many times what we've lost. That was such a true vision. It's proven now that the Johnsons were right.